nic. Je doma. To je hezký. Jo. Tebe znám, balík je důležitější. Jsme čekali velký akce a nic, víš? Je doma, no. Asi mají delší paměť, no, si myslím. Jo, oni si ho pamatujou. Hlavně on si pamatuje, že tady to všechno zná. Vlastně přivítal, to nechci ani vidět. Co je? Co to jako má bejt, tohle toto? Ale tak jako... Co se to naučil za more, si jo? Ne, ale... No, ale to je tím, že tam byl takhle malej, tak tady si na jednou chvilku chce vyskakovat. Jaký to je? Že chviličku se budu tvářit. Asi nemá náladu, chlap, no, co na děláš, tak jdu pryč. Klasika. Klasika. To je všecko zase. Kdo dělá ty zvuky?